Vítejte u dalšího dílu V kostce. Tentokrát se s naším vzácným hostem do detailu podíváme na tepelná čerpadla. Já mám dnes ve studiu odborníka na tepelnou techniku Josefa Hodbodě. Dobrý den. Dobrý den. Josefe, řekněte mi, na co by si naši diváci nebo případní zájemci o tepelné čerpadlo měli dávat pozor? Co jsou největší chyby při pořízení a instalaci toho tepelného čerpadla? Ono těch chyb může být hodně, ale já bych se zaměřil na tu jednu, asi tu nejdůležitější, o které se nejvíc mluví. A to je vlastně takové zklamání provozovatele tepelného čerpadla po jednom roce, kdy zjistí, že třeba není tak efektivní. Ta chyba vyplývá z toho, že vlastně normální běžný člověk neví, co to je topný faktor označený zkratkou COP. To je prostě nějaká hodnota, která popisuje efektivitu tepelného čerpadla. A on si třeba přečte v prospektu, že topný faktor je úžasný, že je to třeba číslo 5. A teď si představte, že on má třeba spotřebu, ten člověk má spotřebu 20 000 kWh za rok ve svém domě, vydělí to 5 a řekne si, ha, spotřeba budou jenom 4 000. Ve skutečnosti, bohužel, to bude víc. A on se pak samozřejmě diví a je rozladěn. Takže by se takový člověk neměl dívat po faktoru COP, ale měl by chtít vědět, jaký je topný faktor sezónní, který se značí SCOP. Protože tento topný faktor se neměří, ten se vypočítává z několika hodnot. A když mu to tepelné čerpadlo bude navrhovat odborník, tak by měl být schopen dokonce spočítat, přiměřit ten výpočet na to otopnou soustavu, jakou má člověk doma, jakou bude mít asi spotřebu teplé vody, jaký požadavek na teplo bude mít, protože někdo třeba chce 23 stupňů, někomu stačí 19. A podle toho by mohl ten sezónní topný faktor celkem dost dobře přepočítat. Jaký typ tepelného čerpadla pro vytápění je nejvyužívanější? Za A země vzduch, za B voda voda, za C vzduch voda. C je správně. Splitové systémy a monobloky. Jaké jsou výhody a nevýhody obou řešení? A kdyby vy sám jste si třeba chtěl koupit tepelné čerpadlo, tak pro jakou variantu vy byste se rozhodl? Odpověď na vaši otázku nemůže být jednoznačná, protože pokud jsou ty systémy namontovány odborně správně i odborně naprojektovány dobře, tak provozní výsledky budou prakticky totožné. Čili tady vidíte, že spíš jde o to, jaké budete mít konkrétní instalační podmínky u domu nebo tak. A teď se objevily na internetu různé mýty o tom, že by se mohl omezit vlastně prodej tepelných čerpadel kvůli škodlivosti chladiv. Mohl byste to nějak uvést na pravou míru? Jsou opravdu škodlivá? Může se stát, že se omezí dodávka těch chladiv, těch starších typů chladiv, která jsou dneska v těch tepelných čerpadlech používána. Ale vzhledem k tomu, že tu máme cirkulární ekonomiku chladivech, to znamená, že ta chladiva jsou řízeně sbírána, recyklována, regenerována, tak ani s tím starším tepelným čerpadlem se nemusíte dostat do problému. A potom, pokud si koupíte tepelné čerpadlo na trhu Evropské unii, tak vám ho stejně nikdo do 5 let třeba nebo do 10 let nemůže zakázat. Musí tam být nějaká přechodná lhůta. Co se děje s chladivem v tepelném čerpadle při kompresi? Za A chladne, za B zahřívá se, za C vypařuje se. B je správně. Víme, že COP je topný faktor tepelného čerpadla, který se odvíjí od venkovních teplot. A teď, když bych já si třeba chtěla pořídit nějaký domeček, řekněme, v horách, nějakých vyšších nadmořských výškách, je tam nějaká situace, kdy se mi třeba tepelné čerpadlo nemusí vyplatit? No, v podmínkách České republiky ku podivu máme i extrémně nízké teploty. Máme oblasti, kde se mohou vyskytovat, může tam být několik dnů, třeba minus 20, dokonce i minus 25 stupňů. Takže samozřejmě tam je třeba dát na to pozor. Nicméně i v České republice jsou na trhu tepelná čerpadla, která jsou schopná při takto nízkých teplotách úspěšně pracovat. Takže byste si samozřejmě asi ne vy, ale dejme tomu, ten odborník by měl k vám přijít a říct vám, ano, toto teplo
tepelné čerpadlo lze použít, bude pracovat s vysokou účinností a toto tepelné čerpadlo ne. Druhou možnost máte tu, že si řeknete, dobře, tak já to tepelné čerpadlo nebudu provozovat po celý rok. Já ho budu provozovat na té horské chalupě nebo horském domečku, třeba jenom po tu teplejší část roku a zbytek roku budu tam mít třeba automatický kotel na pelety nebo kotel budu přikládat polena, že jo, nebo já nevím, kotel na plyn, možná i na topný olej, to už nechám na vás. A ten vám pokryje prostě ten zbytek té sezóny nebo té topné sezóny, kdyby vlastně to tepelné čerpadlo mělo malý výkon nebo malou účinnost. Josefe, já vám moc děkuju za váš čas a za velmi zajímavé informace. Bylo mi potěšením, děkuji. Milí diváci, děkujeme moc, že jste se dívali. Sledujte naše sociální sítě a napište nám, co dalšího by vás zajímalo ze světa úspor energií. Na viděnou.